Výstava IQ parku v Mimoni. Kdo si hraje, nezlobí. Přes prázdninové měsíce můžete se svými dětmi navštívit v Městském muzeu v Mimoni výstavu IQ parku, díky které si můžete vyzkoušet svou zručnost, postřeh, myšlení, trpělivost a zejména hravost. Zítra v Městském muzeu v Mimoni zahajujeme velkou interaktivní výstavu Kdo si hraje, nezlobí. Co bude součástí této výstavy? Tak je to další ze sérií putovních výstav, kterou máme zapůjčenou od Equalandie v Liberci. Takže kdo zná Equalandii, tak ví, jakého je zaměření ta výstava. Je tam spousta interaktivních prvků, kde člověk poznává vlastně lidské smysly. Může si vyzkoušet spoustu věcí z fyziky, může zjistit, jak třeba funguje lidský zrak. Je tam hodně optických klamů a jiných doprovodných aktivit. Mm-hmm. Předpokládám, že tohle to bude výstava především pro děti a určitě i pro rodiče, pro všechny věkové kategorie. Vy jste ji takhle krásně naplánovali na prázdniny. Je to úmysl? Už jste s takovým úmyslem počítali, že vlastně vydáte takovou, dejme tomu v uvozovkách, dětskou výstavu právě na období léta? Tak určitě to je úmysl. Vlastně v minulých letech jsme vždycky na prázdniny se snažili naplánovat nějakou rodinnou výstavu, aby se na ní zabavili jak ty děti, tak ale i jejich rodiče. Vlastně loni tady byla výstava Jak se rodí večerníčky, která byla rovněž interaktivní. Tak letos je to opět takhle pro celou rodinu. Myslím si, že jak děti, tak i rodiče se tam poměrně dlouhou dobu dokáží zabavit. Já už jsem tady i nakoukla, co všechno můžeme nalézt v této výstavě. Musím říct, že tam byly různé hlavolamy, které byly docela i obtížné. Budou tam i řešení? Tak samozřejmě vedle každého toho stolečku s těmi interaktivními prvky je jednak návod, co vlastně má návštěvník té výstavy dělat, o co se má pokusit, a pokud neuspěje, tak je přiloženo i řešení, aby neodcházel zklamaný, že teda tohle se mu nepovedlo. My jsme zmínili, že město Mimoň má za sebou velké výstavy v podání večerníčku, Pohádky s čerty nejsou žerty, na které bylo vlastně velká účast a návštěvnost. Počítáte i s letošní velkou účastí na této výstavě? Tak na návštěvnosti se podepisuje spousta věcí od počasí přes momentální náladu lidí na to, co zrovna se jim chce dělat, ale i podle zkušenosti z výstavy, kterou jsme tady měli v roce 2012, pokud se nepletu, jmenovala se Poznávej se, byla to rovněž jedna z výstav vlastně Equalandie, tak předpokládáme, že ta návštěvnost bude určitě velká. My se snažíme výstavu propagovat, ať už formou spotu v rádiu, tak i vlastně ve velkou kampaní na výlepových plochách i mimo naši obec. Dokdy celá výstava potrvá? Tak výstava trvá do konce srpna. Věřím, že každý si najde tu chvilinku, kdy se na ní dokáže přijít podívat. A i když zrovna třeba nebude hezky, takže právě tohle bude ta aktivita, kterou tu rodinu zabaví a vlastně svým způsobem i stmelí, protože ty děti tam velice rádi spolupracují s těmi rodiči.